Ferrari. Russell. Pokon znovu zastavuje, ale teď ho Perry atakoval za bránou a prázdná branka a gól platí, tak to je neuvěřitelné. Šarvátka za naší bránou. Poté, co tam byl Pokon atakován a Bern se pustil do klepiše. To byl ale jednoznačný faul na Tomáše Vokouna. Tak tohle je trošku zvláštní. Vokoun zastavoval puk za bránou, byl atakován. Ale rozhodčí zůstali v klidu, jenom ukázali na branku ve chvíli, kdy do ní Kanaďané zcela snadno dopravili kotouč. Tím pukem dobře, kotouč ve středním pásmu. A ještě souboj mezi Borkem a Novotným, ale to už je kotouč pod naší kontrolou poslední sekundy a Česká republika porazí Kanadu 3-2 a můžeme čekat bitku ještě za Vokounovou bránou. A vypadá to na vážnější konflikt, tak pozor, jenom se nenechat vyprovokovat, protože by mohly následovat disciplinární tresty. Bez helmy Novotný, je tam někde Čáslava, zaklesnutý do Kanaďana Perryho. A zase nová dvojice. A teď nějaký fanoušek vtrhl na led a... Ne, právě zdvořilými gesty teď vyprovází Kanaďany, no tak co se bude dít? Pětky, které dohrávaly, zůstávají na ledě a ostatní zatím na střídačkách. To je dobře, protože... Já jsem hlavně zvědavý, jak dopadne ten fanoušek. Mimo záběr kamer ho teď Rachůnek vyvádí ze hřiště a to je naprosto v pořádku. Tam ten člověk nemá co dělat. My se ale díváme za Vokounovou bránu. Ale na vině jsou jednoznačně rozhodčí, kteří nezvládli ten závěr utkání. Tam Kanaďané faulovali téměř při každém střetu s našimi hráči. Tak je logické, že se takhle vyhrotí. Kanaďané ten závěr psychicky neunesli. Tak byl tam ještě Boráček, Hubáček. Tak něžná jména a tak drsný závěr. Kanaďané už pomalu opouští bojiště. Bohužel není to poprvé v historii našich vzájemných zápasů, kdy Česko vítězí a Kanaďané končí zápas nějakým konfliktem. Tak se ještě jednou podívejte na ten nájezd Perryho, po kterém se zvedali pěsti, ano. Mezi tři hráče, tam byl Ondřej Němec s ním, asi zaklesnutý po tomto souboji. Ne nadarmo jsme o přestávce programu Studia mistrovství světa připomínali tu bitku, které před 13 lety v Helsinkách Kanaďané v nefér souboji pobili Vladimíra Vujtka. No a Kanaďané jsou frustrovaní, mají problémy, prohráli třikrát za sebou na mistrovství světa. S největší pravděpodobností čeká ve čtvrtfinále Rusko. Ne třikrát za sebou, ale třikrát. Třikrát prohráli. Třikrát ze šesti zápasů, což se nestává mezi často. Mezitím porazili Norsko. Mezitím zvládli Norsko 12-1, ale dnes na ty historické dresy, na ty repliky z kanadských pohárů 80. let nepřinesli právě vavřínové pocty. Pro nás je ale důležité vítězství. Český tým zvládl po Rusech jako jediný tým na tomto mistrovství ten nesmírně těžký úkol. Navíc s tím zádrhelem, že národní mužstvo muselo v obou zápasech bodovat. V jednom vyhrát a v jednom bodovat. Dokázalo vyhrát oba a navodit si tak příznivou situaci pro čtvrtfinále. Ale o našem osudu ještě rozhodnou večerní zápasy. Především ten v Mannheimu Švédsko-Švýcarsko, který určí pořadí českého mužstva v kvalifikaci. Proto budeme na čtyřce, to je změna, ne na dvojce, ale na čtyřce vysílat utkání Švédsko-Švýcarsko.
a ze záznamu potom utkání Rusko-Finsko, ale ve studiu mistrovství světa budete mít i z tohoto zápasu aktuální zprávy. Brankář Chris Mason dnes 33 zákroků a přece stojí na straně poražených, dostane cenu pro nejlepšího hráče. A Petr Čáslava konečně dostane ocenění za svůj výborný defenzivní příspěvek. Muž, který nebude nikdy opěvován pro své góly, ale který spoustě gólů zabrání a předvedl to i dnes. Po zápasech s Kanadou bude česká hymna znít moc pěkně.